O babičce. O matce. O mouše. O ruce. O sestře. O tajze. O volze. O škole. Oba. Obal. Obchod. Obchodovat. Období. Obdržet. Obec. Obecný. Obelstít. Objasnit. Objemný. Objev. Objevení. Oblak. Oblast. Oblek. Oblečení. Obličej. Obloha. Oblouk. Obor. Obrana. Obratný. Obraz. Obrátit. Obrázek. Obsahovat. Obsluha. Obsluhovat. Obstarat. Obtížnost. Obtížný. Obuv. Obušek. Obveselení. Obvinit. Obvykle. Obvyklý. Obydlí. Obyvatel. Obyvatelstvo. Obzvlášť. Obzvlášť. Obávat. Obývací pokoj. Občas. Obě. Oběd. Obědvat. Obžaloba. Obžalovat. Ocas. Ocel. Ocenit. Ochutit. Ochutnat. Ochutnávat. Od tebe. Odbor. Odborník. Odborný. Odbyt. Odběratel. Odchylka. Oddech. Oddíl. Oddělení. Oddělený. Odejít. Odeslat. Odhadnout. Odhadovat. Odhalit. Odjet. Odkrýt. Odlišný. Odmocnina. Odmítnout. Odměna. Odpad. Odpoledne. Odpor. Odpovídat. Odpovědný. Odpovědět. Odpověď. Odpočinek. Odrazit. Odrážet. Odstranit. Odstraňovat. Odstín.
Odtok. Oděv. Oheň. Ohlásit. Ohodnotit. Ohon. Ohyb. Ohřát. Oka. Okamžik. Okamžitě. Oklamat. Okno. Oko. Okolnost. Okolo. Okořenit. Okusit. Olej. Oloupat. Olovo. Omezit. Omezovat. On bydlí. On chce. On jde. On je. On myje. On má. On může. On pracuje. On ví. On zná. On žije. On. Ona. Onemocnění. Onen. Oni bydlí. Oni chtějí. Oni jdou. Oni jsou. Oni mají. Oni mohou. Oni myjou. Oni míjí. Oni můžou. Oni pracují. Oni vědí. Oni znají. Oni žijou. Oni žijí. Oni. Opak. Opatření. Opatřit. Opačný. Operace. Opice. Opis. Opona. Opora. Opotřebení. Opožděný. Opravdový. Opravdu. Oprávnění. Opustit. Opět. Oranžový. Orat. Organizace. Originál. Originální. Ornament. Oschnout. Osladit. Osoba. Osobní. Osolit. Ostrov. Ostrý. Ostuda. Osušit. Osvobodit. Osvobozovat. Osvojování. Otce. Otec. Otestovat. Otevřený. Otevřít. Otočit. Otrávit. Otvor. Otvír. Otázka. Ovce. Ovlivnit. Ovlivňovat.
ovládat, ovoce, ovzduší, ovšem, ozdoba, oznamovat, označit, označovat, oznámit, očekávat, očistit, očíslovat, ořech, ošetřit, ošetřovna, ošálit,